Ahoj, zdraví vás Práža a dnes si představíme březnové číslo internetového časopisu Fotbal netradičně, který vychází pravidelně každý měsíc. Časopis je stále zdarma, takže si ho můžete stáhnout do mobilu, tabletu nebo notebooku. Odkaz na časopis najdeš v komentářích pod videem, ale teď už si pojďme ukázat nové vydání časopisu. Začínáme obálkou časopisu a mediálními partnery, které můžete vidět na pravé straně obrazovky. Tentokrát se na obálku dostal můj článek s Neymarem. Brazilským technikem začínáme i celý časopis a podíváme se na to, jestli může získat zlatý míč. Časopis ale není pouze o hvězdných jménech nebo velkoklubech. Zaměřujeme se i na méně známé hráče, kteří se jinde nerozebírají. Tentokrát to byl Bruno Soriano z Villarrealu nebo překvapivý mistr dribblingu Florian Thauvin. O méně známých týmech už jsem mluvil, ale stejně tak dáváme prostor také méně známým ligám. Belgické Antwerpy jsou toho důkazem. Vracíme se zpět do světového fotbalu a podíváme se, kde se stala chyba v Interu Milán, který se od odchodu Mourinha nedokázal stále zpamatovat. Kdo nás ohromí v následujících letech? V rubrice Budoucí hvězda předpovídáme, kdo má potenciál se stát opravdovou superstar. V Německu ještě zůstaneme. Na vzestupu je Frankfurt a my vám vysvětlíme, proč se jim začalo dařit. Chybět nesmí ani okénko z domácí české ligy. Jak Spartě pomůže kreativní Rumun Stanču? Kdo patří k nejlepším driblérům na světě? Rozebrali jsme si top 7 hráčů, kteří vynikají v individuálních soubojích jeden na jednoho. Stejně jako každý měsíc, tak i tentokrát najdete ideální sestavu Premier League, La Ligy, Bundesligy, Serie A a domácí české ligy, ale také League One, kterou vidíte právě na obrázku. Teď se vám ukázal tým lidí, kteří pracuje na časopise. Najdete zde všechny lidi, kteří se na časopise podílí přes redaktory, grafiky i korektury textu. Časopis si můžete stáhnout zdarma, odkaz najdete v komentářích pod videem. Každopádně cílem časopisu je nabídnout trochu jiné informace, než které dostáváte na YouTube. Ve videích se zaměřujeme pouze na velké týmy a hráče, ale v časopisech je to více nakombinované a můžete si přečíst nejenom o velkých týmech, ale také o těch menších nebo méně sledovaných ligových soutěžích. Doufám, že se vám březnové číslo časopisu líbilo a vidíme se zase u dalších videí. Zatím čau čau.